Jo, ej, more. Ej. More, prostě to byla velká láska, stala se z toho more taška, ty taško před pláškem, no říkám vám to tady na rovinu, abyste pak nedostali rakovinu, no prostě rakovinu, no už to dál nemůže být, protože bych mi začal být, no nemám na to, abych začal být s kurou, abych si nasazoval kuklu a jebal tu kurvu, prostě zjebem tu kurvu, na ulici hnedka pojebem ty pičo, co ti jebe. More zjedem tu, pošleme jí zpátky do piče, more do piče, zpátky kde byla do piče, more potom jdu do krize, potom tě tady more plesknu, je to tady mlesknu. Jmenuji si tady more píčoviny na každém místě bítě, more je to tady prostě největší flaška bítě, aby tě more slapla, ta držka more je to prostě jedna velká vyjebaná mrtka, prostě tu tady more kříže, je to tady more kukly, na každém bytě hele, je zjebem do prdele, ty pičo, co ti jebe, si myslíš o sobě, že jsi největší mafie, přitom jsi gangster. Na každém bytě tě zjebu jako pelstru, poli je tu monstru, na každém místě tě zjebu jako monstrem. More monster, ej, more jebu tě jako Gucci Adidas, okarcík Andrubas, co si právě nasal Andreas, piču jedna, vyjebaná skurvená, teď tě tady more dobiju, jako největší šlapu vyjebanou pojebu. Pojebu, piču jedna vyjeba, neskoušej to tady more, si tady more, jako flaška, ta taška.